jedním z mých oblíbených míst, které mám rád a každý rok ho navštěvuji, je zámek a zámecký park v Kostelci nad Orlicí, okrese Rychnov nad Kněžnou. Obdivuji krásu prvních poslů jara. Jsou to bílé a žluté plochy rozkvetlých bledulí jarních, talovínů, krokusů a sněžene. V parku se také nachází mnoho vzácných stromů. Tato nádhera přiláká každoročně mnoho milovníků přírody k návštěvě a taky vám doporučuji prohlídku této významné přírodní rezervace. Přijďte se podívat. Zámeckým parkem v Kostelci nad Orlicí vás provázel Jiří Horák i reportér České televize.